Kademe, ty se dneska ukázal jako dokonalý žolík, naskočil si do druhé půle a dvěma goly si sestřelil Zlín. Jaký to je pocit? Tak pocit je to vždycky hezky, když člověk střelí do góly, ale hlavně je pro nás to vítězství a to už začalo v tom prvním poločase, kdy jsme vedli 1-0 a jsem rád, že pak jsme to dohráli, takže jsme ještě další góly přidali a ještě jsme hráli v klidu a myslím, že se to muselo dneska fanouškům líbit. Přestože jsi byl asi nejmenším hráčem na hřišti, tak si druhou branku střelil hlavou. Kolik se ti takhle podařilo v životě střelit? Tak nějaký už jsem dál, já se často do těch hlav dostávám, protože ne vždycky úplně mě brání tak dobře, když to jde na hlavu, takže asi v tom je potom to, že těch šancí tu hlavu mám dost, ale jsem rád, že dneska jsem ji proměnil. Asi se shodneme, že náš dnešní výkon byl o poznání lepší než v předchozích zápasech. Jo, tak hlavně to bylo vítězství teďka. Nemyslím si, že by byly úplně špatný ty výkony poslední, ale nedokázali jsme dávat góly a teď jsme ty šance proměnili. Ve středu jdeme na Spartu. Máš směrem k tomuhle zápasu nějaký zkaz směrem k fanouškům? Jo, tak doufám, že dneska jsme je navnadili a doufám, že dorazí v co největším počtu nás podpořit a společně, že chceme vyhrát a dotáhnout se ještě víc nahoru.